Dobrý den, jmenuji se Petra Taltová a ráda bych vás tímto pozvala, abyste se při své návštěvě našeho hlavního města ubytovali v hotelu Pankrác. Hotel se nachází v klidné části Prahy 4 a jeho nespornou výhodou je blízkost kongresového centra a zároveň nejnavštěvovanějších pražských památek. Hotel Pankrác nabízí svým klientům 22 pokojů, určených jak pro rodiny s dětmi, tak pro obchodní cestující. Snídaně nabízíme každé ráno od 7 do 10 hodin formou bohatých švédských stolů. Děkuji vám za pozornost a těším se, že vás uvítáme v hotelu Pankrác.